jsou tu první zprávy události dnešního dne, tak jak je zachytili naši videožurnalisté. Vítejte u jejich sledování. Útok na místopředsedu České strany sociálně demokratické a lídra kandidátky na Jižní Moravě Bohuslava Sobotku neměl politický motiv. Před malou chvílí to potvrdil ředitel jihomoravské policie Tomáš Kužel. Na tiskové konferenci byla i Veronika Tomanová. Veroniko, co už se o útočníkovi ví a jaký byl tedy jeho motiv? Pachateli naměřili 1,88 promile alkoholu v krvi a k činu se sám doznal. Důvodem útoku byl podle jeho výpovědi osobní důvod. K motivu nám více řekl šéf jihomoravské policie. Podezřelému tomu útočníkovi se nelíbilo rozhodnutí, které bývalý ministr Bohuslav Sobotka provedl v rámci působení ve své funkci. Byla to deregulace nájemného, ale velice složité je mě teď odpovědět, protože skutečně všechny materiály nemáme ještě k dispozici. Doplním, že podrobnosti o zdravotním stavu Bohuslava Sobotky známy nejsou. Obě dvě největší parlamentní strany na dnešní večer chystají mimořádné tiskové konference. Pouhé 2 hodiny hřály lupiče peníze, které si odnesl z jedné herny v centru Brna. Tam s nožem v ruce vyhrožoval servírce, která mu ve strachu o život vydala celou tržbu. Ta činila 60 000 korun. Případ sleduje Dalibor Krejčí. V pondělí krátce před polednem došlo k přepadení herny v Masarykově ulici. Došlo k loupežnému přepadení herny v Masarykově ulici. Tam přišel muž, který pod pohruškou nože si vynutil vydání od obsluhy finanční hotovosti. Po přepadení muž odešel do nedaleké herny na Brandolově ulici, kde ji policisté za 2 hodiny dopadli. Našli u něj ale jen 40 000 korun. Zbylých 20 000 utratil na splátky svých dluhů. Už je totiž závislý na hracích automatech. I přes odpor obyvatel počet heren v Brně stále roste. V samotném Brně je nejvíce heren v přepočtu na obyvatele v České republice. Tady v těch sociálně vyloučených oblastech ty herny přispívají ještě ke zhoršování sociální situace jejich obyvatel, která už je sama o sobě špatná. A i samotní lidé z těchto oblastí vlastně požadují zrušení heren a omezování jejich výskytu, protože to chápou jako něco, co ohrožuje nejenom je, ale i jejich děti. Pro univerzitní televizi Dalibor Krejčí. Na českých vysokých školách studuje podle slovenské ratingové agentury 20 000 Slováků. Jsou tak nejpočetnější skupinou zahraničních studentů u nás. Na Masarykově univerzitě tvoří Slováci 2/3 všech zahraničních studentů. Jak se jim u nás studuje, zjišťoval Miroslav Nemčok. Počuť slovenčinu na chodbách vysokých škôl v Česku nie je ničím nezvyčajné. Na najväčších českých vysokých školách tvoria Slováci až 1/5 študentov. Na brněnskej Masarykovej univerzite to je takmer 4 000 osôb. Za štúdiom ich väčšinou na základe odporúčania od starších známych ťahá znalosť jazyka, atmosféra a prepracovanosť školskej správy. Som prišiel do Brna študovať, pretože som sa chcel zdokonaliť v českom jazyku. Tak stretol som tu veľa milých ľudí, hlavne Čechov. Tak tu je strašne dobre urobený ten informačný systém v tom, že akože nemusíme riešiť nejaké indexy, chodiť sa zapisovať na skúšky, vstávať o 4 ráno, aby som išla 5 hodín vlakom a neviem, vybavila si kolej. České univerzity sú od tých slovenských špecifické aj prijímacími skúškami. Namiesto encyklopedických vedomostí kladú dôraz na všeobecné študijné predpoklady, čo rovnako veľa Slovákov oceňuje a berie ako výzvu. Majú šancu dostať sa tu len tí lepší. Podľa toho, čo som si robil testy, tie TSPčka, tak tie minuloročné boli najľahšie, by som povedal, takže uvidím. Pre univerzitnú televíziu Miroslav Nemčok. Jihomoravští celníci zadrželi na bývalém hraničním přechodě auto směřující ze Slovenska, ve kterém našli 5 vzácných papoušků kakadů palmových. Po včerejším nálezu hlavy a masa medvěda hnědého se tak jedná už o druhý případ pašování přísně chráněných živočichů mezi Českem a Slovenskem. Více informací zjišťovala Veronika Holcnerová. Na bývalém hraničním přechodě Lanžhot-Kúty celníci zastavili auto s českou SPZ-kou směřující ze Slovenska. Řidič tvrdil, že žádné zboží nepřeváží, pod dekou na zadním sedadle však celníci našli 5 papoušků kakadu. Řidič k těmto vzácným exemplářům neměl žádný certifikát a tvrdil, že jsou očipováni. To ale nebyla pravda. Cena jednoho papouška tohoto druhu se pohybuje okolo 300 000 korun. Oba případy převzala inspekce životního prostředí. Brno se zanedlouho může pyšnit novou dominantou, bude mít svůj vlastní orloj. A ne leda jaký, vždy v 11 hodin po jeho obvodu sklouzne skleněná kulička, kterou si pak kolem jdoucí mohou odnést domů. Jak se lidé v ulicích na tuto novou atrakci těší, zjišťovala Petra Detersová.
Doteraz každému, keď sa povedalo Orloj, naskočila asociácia Praha. Tomu sa však Brno rozhodlo urobiť rázny koniec. Od septembra 2010 sa totiž na námestí Slobody budú týčiť nemenej originálne žulové guličkové hodiny, ktoré zároveň budú teplomerom aj meteorologickou stanicou. Žádná spára vrchní, tá je Torstensonová, tá je Ogilvio, to je sušia, tady táto spára, tá celá hodina sú občané. Samotná stavba vyvolala mediálny rozruch kvôli svojmu dizajnu, pripomínajúcemu raketu, alebo náboj, alebo niektorým aj niečo iné. On tam ten pán říkal něco, víte, o tom slově, že to teda není penis. No. Vypadá to, že tady budou nějaké hodiny, ale víc o tom nevím. Historie poznám, proto vím, že by to žádný stát neměl. Já si myslím, že o brněnským se zase tak moc neví, jak o pražským. Že nás osvobodila armáda americká. Myslím si, že to bude konkurovat určitě pražským Orli. Že to zase bude něco našeho, jako moravského prostě. No vůbec. Nemám páru, vůbec. Vůbec nevím ani, o čem to má být, vůbec. Jestli to dopadne tak, jak ta kašna brněnská, tak potěš pánvu. Vždy o 11. budú odbíjať hodiny celú a vtedy budete mať šancu chytiť si sklenenú guličku, ktorá sa objaví asi na 2 sekundy na obvode hodín. História totiž hovorí, že švédskeho generála mohla zastaviť len sklenená gulička odliata o polnoci. Dnes jej autori vravia Torstensenka. Torstensenova guľa neznie totiž až tak poeticky. Ten vtip toho příběhu, že se zkrátka vždycky říká, já se těším, až tam bude až si chytím kuličku. Je to taková hra, jako žádnej Orlo ještě takhle nefungoval. Autori rúcajú zabehané stereotypy. Keď si od nového školského roka poviete, zídeme sa pod hodinami, môžete sa celkom ľahko minúť. Nuž a ak sa nepodarí tromfnúť Prahu novým Orlojom, je tu ešte šanca, že to vyjde s novým mrakodrapom. Pre univerzitnú televíziu Petra Detersová.